Zdravíme vás, přátelé, je tu další díl Dark Souls 2 a je tu Dark Lurker a taky Ivosus Dark. Ahoj, já jsem Dark Ivosus. Čau. Čau. Takže hurá na bosáka, skáčem tam. Přesně tak. No, je to těžký, viděli jste v minulém díle, jsme to nedali. Byl tam hezká draw game. Jo, byla to na těsnotu, ale je to prostě neskutečný, jako bohužel ten bosák, když se vám prostě rozdvojí, v té první fázi je to cajk, jo, tyhle ty údery, všechno v klidu, ale to rozdvojení, to je prostě katastrofa. Teleportuje se, to je klasika, takže najdeš ho, že ho přiběhneš. Tohle všechno se dá celkem dobře zvládnout. Hlavně ale se to dá dobře vykrýt, jo? Ten laser se třeba taky vykrýt dá. Máme celkem jako dobře vyřešenou tu obranu proti magii, takže to je celkem v klidu. Teďka jo, pěkně, přesně, no. Tohle se dá vykrýt. Teď exploze, no, to jsme schytali, byl jsem hodně blízko. No. Ale tohle se kotouly, no. Tohle je všechno v klidu. Tohle se člověče docela bojím. To je vždycky najít tu díru a teďka nejlepší běžet proti tomu. Laser, cajk, ten potrestáme. Naskočením. Lavičkou. Potrestáme lavičkou. Ne, právě že dá se perfektně vytrestat. A tyhle ty náskoky jsou hodně silný, no. To je super. Takže říkám, první fáze úplně dobrá. Problém nastává, jakmile se rozdvojí, jo. Což kotou budem doufat, že se nestane. Tak. Tak, počkej. Laser meč? Jasný. Hop. No, ještě dostaneš jednu na odchodnou. Teď nevím, co vyhrá. Teď nevím fakt, co dělá. Jo, to je ten. No, tak to jsme schytali. To jsem vůbec nějak nepostřehl, odkud to lítá. Lavičkojt. Šup, je tam. Teleportace. A teď hledej, šmudlo. Kde hledej, to je? No. Tamhle. A už by se asi měl rozvojovat, kamaráde. Ale? Chraň pámbu. Chraň Bůh, hele. Naskočit? Bůh. Nic, ty vole, netrefil. Výbuch jako výbuch. Prase. To bývá teda ošimek. Teď hodí laser, to je jasný. Dobrý, no. No, kamaráde, ještě s ním pěkně bude chvíli práce. Naskočit? Ale nerozdvojil se. Zatím. Ty to rozsekneš, ty jo, dvej půl tu ženskou. Ale dobrý. To jsou laciňácký údery. Takhle to máme rádi. Vyloženě zadarmo. Ježíš, to je laciný, hele. Takže rozdvojovačka nebude. No, takže vypadá to, že ne. Takže ho vytrestáme, kámo. Hodně pomohlo, no. Jo. Pit, už leží. No, takže občas se zadaří. Hra nám to musela usnadnit, ale jinak bychom to nedali. No, asi, že jsi to hrál už tolikrát, tak. Takže to byl, přátelé, Dark Lurker. A máš jo, tam trofej? A jo, je tam trofej, výborně. Takže takhle jsme se s ním vypořádali, že nám hra to musela ulehčit do takové míry, že prostě už to byl jednoduchý easy boss fight, no. Takže nedoporučuju vůbec s tímhle bossem si něco začínat. Ať si na to prťte. Takže bosáček se podařil, dílo se nakonec podařilo. Měli jsme teda štěstí v tom, že zrovna se nám nerozdvojil, což je, občas se to stane, nevím z jakého důvodu. Zřejmě je to nějaký procento toho zdraví a tak dál. No takže my. Ale teďka tam to procento bylo nízký, že jo, a nakonec stejně. No. Asi jde prostě o náhodu a těžko možná říct. O to, že se hra smilovala. Hra se možná smilovala, ano, to je taky. To je taky jedno z možných vysvětlení. No a a ještě bych dodal, že ty jsi říkal, že když to opravdu hodněkrát opakujete, což my jsme teda dělali, ale ještě by ta hra zjistila. Tolikrát jsme to neopakovali. No, ono jde o to, že kdyby jsme to opravdu opakovali hodně mockrát, já nevím přesně kolikrát, tak by se nám ty fantomové neobjevovaly, protože takhle to je mechanika tady těch Dark Souls 2, že vlastně můžeš některou oblast, aby si tam nemohl farmit do nekonečna, tak tu oblast navštívíš několikrát a pak už se ti ty nepřátelé neobjevují. Jo, no, takže ve všech. Takže by se to mohlo stát. Jo, funguje to ve všech lokacích. Ale docela jsme nafarmili teda tímhle způsobem 86 000. To je pravda.
To se docela vydařilo. Tak pojďme vlítnout do Majuly. Tak jo. A uvidíme se v Majule. Dobře. Čau. Čau. Tak jsme tady. Musím ti připomenout jeden prsten, opravit ti. Jo, jo, máme rozbitý prsten. A... No. Je tam máme, jeden, no. No. Tak jdeme ke kováři a rovnou. Pak bychom mohli, když tak nafarmený duše... Nějak sdělat, vy. Sdělat, no. Tomáš Rej. To uděláme. Opravíme ten jeden prsten. Šup. A... Ano. A... Takže, dobře. Tohle nevím, proč dělám. To jsem ale nedělal. Komu, že by ne. Teda nějak ovladač byl... Nějak se mi tady... Zase? A sakra, člověče. Zivil mi to chlastá samo. On ti to chlastá sám. Počkej, já si od tady od toho odfrknu. Jedno tlačítko se mi tam samo mačka. Já když tak můžu skočit dolů ještě pro jeden ovladač. No to necháme. Hele, podívej, jak se dělá. To se moc často takhle nestává. Jak se dělá? Pardon. Ona se nedělá. Takže pojďme. Já to pochopil trochu jinak, se omlouvám. To nevadí, ty. Zase s tím se tak nějak počítá. Ale pojďme to hodit asi možná do zdravíčka, no. Trošku si asi přidáme na tom. Ono už té síly máme dost, dextritky taky, palic. No já teď používám ten meč, ten nám scaluje i s dextritou, myslím. Já se tu podívám. Trošku to ještě to trošku zdramatizujem. Ale předtím se ještě napijem. Hele kamaráde, to se mi ale moc nelíbí. Dobrý, já skočím pro ten ovladač druhý. Jo? No. Tak jo, tak my musíme vyměnit ovladač, máme technické potíže. Takže dobré. Ovladač je vyměněn. Já bych se zase teda vrátil k naší výbavičce, klasický. Poladíme to trošku líp. Dranglake, jo, ty já jsem... My jsme používali jiný ty gatě, že jo. My jsme používali tyhle Vengarlovic. Tak. A na hlavu si dáme co? Tohle. Pytel. Dobrý, no tak jako takhle by to... Je živější? No, bez meče určitě. Tak, tady máme ten svůj... No je takový línej, člověče. To není mančo. Zvedá se pomalu. Ty rukavice nebo něco tam nějak už patilo. Taky máme, možná ten štít bude dost těžký. Já jsem samozřejmě tuhle tu výbavu, že jo, máme kvůli tomu, že měla magickou rezistenci dobrou. Mm-hmm. Takže proto jsme použili tohle, protože se nám to hodilo. Já se vemu tady aspoň možná tyhle, bude to. Jo, vidíš, takhle by to šlo. Takže už jsme zase v docela slušný hybnosti. Takže máme tady tenhle ten mečík, no, ten je fajn, já bych ho teďka zase používal. Jenom jsem chtěl vyzkoušet jednu věc. My máme dva ty greatswordy, jestli by teda šel ten dual wield. Nebo ne. Tak to je hustý. No. Pěkný nůžky máš, to je, že? Ježíš, ty až si zabiju tady tu obchodnici. No, to by nepřežila takovýmhlema klackama. Jo, to je vončo. To by se mohli teda teoreticky. Tohle je strašný. To je strašný, co? Sice zase nemáme tu hybnost, to by se museli přizpůsobit. Jo. Ta hybnost je tragická, ale jako, rád. Ale dobrý, člověče, ne. Takže to je dvojnásobek teda tý zbraně. No, jo? To je jako ono se to snad, není to úplně dvojnásobek, že by to sčítalo tu sílu, ale dá se samozřejmě, ale my máme jeden meč v okouzle. Dvakrát jedna ruč vlastně, že takže taky ne, takhle myslíš. No, ale je to útočný, je to ale útočný styl, to znamená, že bychom neměli štít, že teda bychom bojovali bez štítu. No, ale je to nádherný, že jo, jako když se podíváš na ty údery. No, chtěl by to cvičit někoho takhle pokosit. Na druhou polici bych si dal ten štít, aby si rychle předsvak teda. Víš, aby se tam měl připravený. No, jasný. Eventuálně na rychlej přes.
ten štít teď... tam máme, no. Je tam připravený, takže tam no. Jsme si takhle. Takhle, ano. A musíš to hodit, samozřejmě takhle vrchním tlačítkem, jo? Vidíš to, jak mění ty pozice? Hmm. Jo, tohle je dual wield. Jo. A když to takhle dá vejš, tak už je to jenom obič. Jo. A máš v každý ruce jednu zbraň. No, to je, říkám, specialitka tý Dark Souls dvojky. Že má tady tenhle ten systém. Já nevím, no, mohli bychom, tak půjdeme třeba na, tady na prasátka s tím zkusit pokosy. A kudinky prasátka. No, tak aby jsme nechodili nikam moc daleko. Taky musíme do... ty staty utratit, že? Jo, jasně, já jsem říkal, no dám, hodíme to jo. Do toho zdraví. Pojď na ty kostřičky, jestli se nebojíš. Bojím. Prasátka jsou, myslím, dobře, lepší. Tak jo. Jo. Ono si tam zase, když jsi v úzkém prostoru, že jo? No právě. Tak to taky není úplně. Krásný. No jako pěkný, no. Počkej, podívej se schválně ten tu damage, jakou to dává. Počkej. Pro. Už utíká, no. 407. Ale nevím, jestli jsem ho netrefil špatně. No to nevadí, zkrátka to funguje. Já to teda používat nebudu, ten dual wield, protože je to, říkám, jako hodně ofenzivní styl a taky nemáme tu hybnost. Takže ono by tomu šlo samozřejmě přizpůsobit, ale já bych ten štít rád používal. Takže pojďme. No teďka už nás toho moc nečeká, kamaráde. Takže pojďme... Pojďme na to, vylepšíme teda ty statíky. Asi bych to teda opravdu hodil do zdraví. Jo. Level A, aby nám to, víš... Hele, krásně, 34. Hodíme to tam. A zbylo něco? A dívej se, kolik by nám to mohlo. No. Hele, já nevím, nejsem schopný to porovnat. Měl jsem se podívat číselně. To nevadí. Pojďme na to. Pojďme se vrhnout. Vyfoukneme nějaký duše, na bosáčky. Na co chceš vyfouknout? No, tak jsem si říkal, když už jsme tady, jestli neudělat ještě nějaký stat. Jo, ještě úplně, viď? No, máš asi pravdu, hele. Když už to pomalu končí. Jasný. Blížíme se ke konci. Takže... Pojďme to vyfrknout. Takhle. Inventory. A vyfoukneme... Sekiru. Já jsem pitom, já se v tom tam ještě pořád neorientuju za celou tu dlouhou dobu, co to hrajím. Tak nejsem schopen, tohle to bude asi kolik, 50, no, 2000, dobrý. Použijem toto. Soul of Proud Knight. Jo, všechno to vyfrkáme, tyhle ty obyčejné duše. Ty bosácký si necháme. No ještě jsem vlastně chtěl vyzkoušet jednu věc, kamarád. Za kolik jsou ty bosácký duše? No ty jsou za hodně. To nebudem foukat nebo budem? Já bych je nefoukal, to je takový... Oni nám asi zmizejí do NG+, ale... Zmizej. Ono se za ně dá jako pořídit... Udělat sekiru něco. No, já bych možná koupil za to jeden meč. Tak jo. Že se ještě podíváme do jedné lokace. Beru. A to, ale tady ty teda vyházím, protože to jsou standardní. Tady si hodíme Great Hero, no to bude velká darda. Tak pust dvě. Dáme všechny. Tak jo. Ale už to nemá význam, stejně se budeme... No, 145 tisíc máme teď, no. No a pojďme do té lokace. Necháme si vykovat jeden speciální meč. A co teda staty ještě teda, když máš... No ty staty pak doladíme, neboj se. Nebo je chceš teď vyfoukat? No jo. Dobře. A co, do čeho teda půjdem? No, jak jsi říkal, energy. Zdravíčko, vy. Zdravíčko. Hele, jo, Ačko. Oni budou tak jenom dva asi, že jo? Trošku to... No... Škáluje to s něčím. Jo, právě že jo. Já jsem se díval, trošku to scaluje taky s dexteritou, takže bychom možná mohli trošku přidat do dex. No, aspoň 35, tady to. 35, a to je ne, hodně máme, podívej se. Tak já dám takhle, rozdělím to mezi, takhle to rozhodím. Jo, 36, 37. Zase nám to přidá trošku škály do života. A
trošku i dextrity, takže bychom měli mít trošku silnější úder. No a teďka pojďme do lokace. Počkej, kde to přesně je? Teď se budu muset chvíli zorientovat. Jo, tady je to. Čapl. Jo, tady v té kapli. Jedem tam. Dobrý. Doběj. Doběj. Jo, takže jsme zde. Jo, Brightstone Cove Seldora. Nějak jsem to nemohl najít podle názvu. Takže tady je ten odpouštěč. Ale je tady zvláštní postava, kterou jsme osvobodili. Je to takovej ten havraní muž. A... Hele. Ještě říce. Že já ji zkusím zničit. Oh, Lázrk. To jsem stoprocentně věděl, že se mi to tady zapíchne do toho. Debil, tyjo. Ježíš Maria. Klasika, no. Ale dobrý, takže ještěrku, prostě tuhle tu ještěrku. A ty jsi na ní nedoskočil, myslíš? No, možná bych na ní doskočil, já jsem zvolil špatný ten. Zvolil jsem špatnou strategii. Tady byla, že jo? No, tady byla. To nevadí. Tak už je ale čas na léčbu. A mrtvej. Hop. Ještě, dobře, ještě dohnal. Meč by to chtělo. A to jsou teda. To nevadí. A tak bude čas na ještěrku. Jo, vidíš, to je pravda. Jak po noc nejma. Takže pojďme ještě jednou. Já, jo, měl si pravdu, měl jsem to zkusit mečem. A o tu ještěrku nám teda vůbec nejde, já jsem se chtěl podívat tam za tou postavou samozřejmě. Ale no, tohle láká samozřejmě. Láká to, jasný. A čau. Co to je? Co to je za efekt? To je taková písečná duna, tam ti prdelka. To pohltí. Jo, aha. Jo, písečná duna. Takže prsten, kamaráde, jsem si zapomněl. To nevadí, hele, aspoň ho máme v zásobě. A ty duše sebereme teď. Ono jich bylo málo. Ono jich není moc, no. Teď už se nemusíme tolik bát. Vidíš, jak jsme udělali dobře, že jsme si to zpracovali. A to tedy. Ale oni jsou tady. Ještě říct, jsme teda úplně prokaučovali, protože já jsem jí zabil. A ta věc, co ta... A chcípnu, no. Takže ta věc, co... Ta už se tě nestačila přiřadit. Hmm. Takže já jsem chtěl... Aspoň se na ní teďka nebudeš muset soustředit. Ale Titany Chunk. Aspoň jsme si sebrali. A já bych hlavně v první řadě se chci dostat se. Rozumím. Ale možná teď už se ti to povede. Dobře. Co to tady je za děti? A jsme mrtvolní, máme, ne, jsme dobrý, máme jsme mrtvou dobrý. Formu. Jo, a to je blbě? No, jo, dáme si, pojďme použít, tohle oživíme se. Živáka. No, tak já mám radši tu živou formu. No, ale chtěl jsem právě navštívit, že jo, tuhle postavu, která vám taky může z duší bosu vykovat určitý zbraně. No. Takže jsem si chtěl něco nechat vykovat. Trade. Tady obchodujete za bosácký duše. Aha. A tady to třeba, to je za Ancient Dragon Soul, si můžeme pořídit tady tenhle ten mečí. Jenom tenhle? No. To je ten special, jo? No, je zajímavý, je docela silný. Samozřejmě by se musel vylepšit, ale jenom jsem si chtěl ukázat, že tady jako jsou určitý zbraně, nebo Iron King Hammer, jsou to prostě bosácký zbraně za bosácký duše, nebo tady ten King Mirror, jo, který odráží kouzla, zajímavý prostě předměty, no, takže jsem chtěl jenom, aby jsme si to ukázali, jsou no to specifický zbraně. Něco kupme teda, ne? Koupíme si asi tohle, to je zabijácký. Jo, já nemám. Jo, ne, dobrý, myslím, že jsme ho koupili. Podívám se do toho, do výbavy. Jestli ho opravdu máme. Tak. Je to, no, máme ho, dobrý, koupili jsme. Takže
Dobrý, a teďka kdyby si... Dragon Soul, Great Sword. Kdyby si ještě jednou oslovil a chtěl koupit další, jí je jedno, jakou bosáckou Hele. Duši dostan, jako... Vezme. Jí je to jedno, ona bere všechny bosácky. No, všechny myslím ne, ale z určitých ti dokáže prostě vykovat specifický zbraně. Jo, tak si můžeme, nakoupíme si prostě ty specifický zbraně, aby jsme si je trochu ukázali. Takže tohle je ten zajímavý meč. A ten je právě vykovaný z duše toho draka, jak jsme navštívili vzpomínky toho draka. A tam jsme získali jeho duši, tak z toho ona, tady tahle postava nám může jako za ní vyměnit ten meč. Mě by zajímala tahle ta třetí zleva. Tohle? No, co to je? No, Drakewing Ultra Greatsword. Tak si ho koupíme taky. A mrkneme se na něj. Lost Sinner, no, to je meč toho Lost Sinnera. Pak je tady tenhle Tornet Greatsword. Tohle je taky zajímavý Spider Silk. No, jsou tady různý jako vychytávky. Co je tohle? Tohle je to kladivo toho Iron King Hammer. Jo, to je Iron Kinga, to je bosák z toho, z Iron Keepu. No, takže takovýhle specifický zbraní. Podíváme se, já už bych to asi nechal, podíváme se na tu tvoji zbraň, co jsi teda vybral ty. Jak vypadá. To byl takový skřídílka, Majo, to je tohleto. Zvláštní, že? No. Zvláštní mečí. Možná bude rychle, nebude? Nevím, ale je to Greatsword. Podle mě má stejný moveset jako ten náš Greatsword. Jako tohle. Jo, akorát bude mít specifický vlastnosti nějaký, no. Když se na něj podíváš, DB. Ještě takhle. Special effect. Jo, special attack. Strong attack je speciální. To schválně zkusíme. Jo, tohle to dělá, vidíš? Oni mají právě takový nějaký magický jako schopnosti, ty zbraně. No tohle vypadá pěkně, no. A ještě vystřelí jasně nějaký projektil. Jo, jo. No, takže zajímavá zbraň, která dělá i takovýhle kouzlíčka. No, dobrý, já bych to... A ten dračí, ten umí co za speciální? Ten dračí, to... Dobře, podívám se ještě. Jo, ten má možná člověče jaký nějaký speciální útok. Kouknem. Jo, special strong attack, takže ještě se kouknem na ten. To bude možná člověče to samý. Něco podobného. Je teda, jestli to teda zase střílí nějakou kuličku. No, ne, dělá to takovýhle zvláštní, není to to samý. Není. Nehází to jakoby. Nějaký bombičky. To dělá před tebe. No, tak jako není to úplně. Pro zajímavost. Takže se dají tady vybrat ty zbraně. Každá má svoji nějakou speciální funkci. Tak to je jenom tak na ukázku ještě, protože... A ještě se teda nechá vytunit, jo? Teda. No, nechá se, myslím, twinkling nebo nevím přesně čím. Tak se dá ještě vylepšovat. Takže jako zajímavá alternativa, no. Vím, že tady ten meč je dost silný, když si ho vylepšíš. Takže to jen tak pro zajímavost. My zůstaneme u našeho mečíku. Tohodle, u luku a u téhle z té hybnosti. No a teďka pojďme už asi teda opravdu k finále. Na bose. Na bosáčka. Dobře. Takže vracím se do Majuli. Tak jo. Tak čau. Takže jsme v Majule. Ukázali jsme si nějaký nový zbraně, zabili jsme bosáky. Myslím, že v tomhletom díle, že to bylo velmi vyčerpávající. Pro nás ještě o něco víc. Ano, protože tam byl teda hrozný porod, to ani nesme... Kolik videí jsme natočili, no, zase to šlo do koše. Zase to nepřeháně. Vsteky byly, kořálka byla, nic nepomohlo. Nic nepomohlo.
Takže jsme to nechali odstát asi 14 dní. Nebo přesně týden. Tak, no a pak jsem se k tomu musel vrátit, ale jak bylo... Na podruhý. Přesně. Ale jak bylo řečeno, zaplať pámbu, bosák nám vyšel celkem vstříc, že se zbytečně nám nerozděloval. Hmm. Takže jsme to sfoukli takhle, no. To bylo příjemné. Na srabáka. Bylo to příjemný, no. Tak nám když tak můžete napsat, jestli jste, když jste ho to hráli, tak jestli se vám rozdvojil, nebo jak jste na něj, jakou měli na něj taktiku, to by nás zajímalo, protože tohle bylo pro nás docela teda... Jo, on ten bosák, ten Dark Lurker je opravdu docela těžký. Hlavně je nepředvídatelný a je to velký dílo náhody, což je na tom boss fightu dost jako... Těžký, protože vy nikdy nevíte, jak budou útočit a jo, prostě ty jejich útoky jsou prostě jakoby zničující. No dobrý, tak já bych tento díl asi ukončil, myslím, že to bylo fakt jako, že to bylo fakt vyčerpávající. No a my se budeme těšit na příští díl, který bude ukončovat celou tuhle tu naší práci na Dark Souls 2, celý náš Let's Play. Příští díl bude finální. Hmm. A asi se u toho ožerem. Je to možný. Takže loučíme se s vámi. A tady s holčinou. Tady Emeralda a Marx and Ivosus. Tak jo. Takže mějte se krásně čau. A příště ahoj. Čau. Hele, víš, co mě napadlo? Ne. Ten poslední díl bychom mohli všechny povraždit tady s týma džule. Zajímavý. Nevím, čověče. Nebylo by to budou tady samý náhrobky. Nevím, já bych nedělal takový prasa. By nám pak toho bosáka ty úplně nabustovali. Přesně bychom se nabustovali tady na těch chudácích.